Paní předsedkyně, páni ředitelé, magnificence, páni kolegové, paní kolegyně, milí kamarádi. Já jsem, mám to velké potěšení říct něco o tom, co dělala akademická iniciativa Ústavu akademie věd a vysokých škol Univerzit České republiky v době té pandemické krize, kterou jsme zvládali. Začnu malinko vyprávěním o tom, o co vlastně šlo. Jde o tady ten virus. Je to koronavirus, jeden ze 7 lidských koronavirů, které máme. 4 z nich způsobují takové sezónní límičky, které celkem nestojí za řeč. 3 z nich už způsobily velké pandemie, které zasáhly několik kontinentů. Je to virus SARS, který z netopírů přešel přes cibetky na člověka kolem roku 2003. Virus MERS, který zase z netopíru přišel přes velbloudy na člověka kolem roku 2009 a zabil několik stovek lidí, nebo vlastně v tomhle případě několik tisíců lidí. A pak je to virus koronavirus 2, SARS, který nesl nejprve zkratku nConf SARS. Moji studenti mu říkali nConv, což je nepěkná pomluva, je to nKoronavirus SARS-2, který také pochází z netopírů, pravděpodobně přes mezi hostitele takovou bizarní postavičku organismu zvaný luskoun se dostal také na člověka. K dnešnímu dni nakazil asi 13 milionů lidí, z nichž 580 tisíc buď zabil, nebo významně pomohl při zkrácení jejich života. To je koronavirus, vypadá takhle, jak máte tady na obrazovce. Je to krásný virus, ta korona jsou povrchové proteiny na povrchu lymfatické membrány toho viru. Kolegyně Tachezi, která ho studuje, vždycky o něm říká, že to je nejhezčí virus, jaký zná. Já mám radši HIV teda, ale je to opravdu krásný virus. My budeme mít o testování, tak dovolte jako malinko něco o molekulární biologie. Jako můj dětský sen byl naučit nějakého ministra molekulární biologii. Několik mých uprchlo, ale pan ministr školství tady ještě s námi zůstal. Takže já teď, a zdravotnictví tady taky, takže já teď budu věnovat 5 minut na to, abych naučil vás všechny, kteří to nepotřebujete, a pány ministry a jejich náměstky molekulární biologii. Společně to dáme, přátelé. Jak se testuje COVID? To všichni víte z televize a ze sdělovacích prostředků. Když to hodně zjednoduší, máme 2 principiálně možné postupy. Buď zjišťujeme, jestli v tom testovaném člověku jsou nebo nejsou protilátky, že imunitní systém vždycky reaguje tak, že vytváří protilátky proti patogenu. A tenhle ten postup má spoustu výhod, je jednoduchý. Dá se udělat rychle, dá se udělat levně. Stačí v ideálním případě jediná kapka krve na to, aby jsme to mohli zjistit. Má ovšem řadu nevýhod. Nastupuje později, 14 dní nebo i několik týdnů potom, co se ten člověk s tím patogenem potká. Dává odpověď i u uzdravených jedinců, čili my nevíme, jestli ten člověk je nemocný nebo ne podle protilátek, jenom víme, že se potkal před nějakým časem s patogenem a tím pádem my nemůžeme zjistit, jestli ten člověk je nebo není infekční. Takže přátelé, protilátky se nehodí, opakují, nehodí na zjišťování infektivity pacientů. Vyříte to v Karviné. Nehodí se to. Co se hodí, je stanovení virové RNA u těch pacientů nebo potenciálních pacientů. Zjistíme, jestli je tam replikující se virus, který se množí, a poznáme to podle toho, jestli tam je nebo není příslušná genetická informace neboli RNA toho viru. To má všem nevýhody. Je to náročnější, trvá to hodiny, ta metoda je dražší, vyžaduje docela nepříjemný nosohltelný stěr, já nevím, jestli na to někdy dělali, mě jo, vyhrknou vám slzy takhle z očí a není to úplně příjemné a není jednoduché to udělat, musí to udělat opravdu vyškolený zdravotnický odborník, protože asi 30% těch stěrů je falešně negativních, protože to prostě neudělají dobře. Ale ta výhoda je, že vidíme, jestli tam je nebo není množící se virus, a poznáme infektivitu toho pacienta. Takhle to vypadá hodně jednoduše. Tady je ten obrázek toho nepříjemného odběru z nosohltanu. Potom se ta tyčinka hodí na nějaké odběrové zkumavky, kde se ten virus buď pomnoží, nebo se aspoň konzervuje, pak se zlizuje a potom v ideálním případě to dáme do mašinky, která nám udělá takzvaný RT-PCR a zjistí, jestli tam je nebo není ta nukleová kyselina. A teď, přátelé, následuje to, jak se to vlastně dělá.
Já myslím, že o tom PCR se tady mluvilo tolik měsíců a tolik se strávilo času, že bychom měli věnovat 3 minuty tomu, aby jsme si řekli, jak to PCR vlastně funguje a co to znamená. Je založené na tom, na několika jednoduchých faktech, které se dneska učí děti v 5. třídě. A i průměrný ministr je pochopí. Je to založené na tom, že DNA je dvoušrobovnice, spojená ze dvou vláken. Že když zvedneme teplotu, i řadový ředitel ústavu to pochopí, když zvedneme teplotu nad určitou úroveň, tak se ta dvoušrobice rozplete. A potom je založená na tom, že máme enzym, kterému se říká DNA polymeráza, který umí vytvářet kopie té DNA. Nic jiného neumí, ale tohle umí dobře. Potřebuje na to ovšem templát, on neumí tu DNA vytvořit znova, on ji umí jenom kopírovat, je to kopírka. A potom potřebuje něco, čemu se říká primer, neboli očko, potřebuje začátek toho druhého vlákna, na který potom nasedne a polymeruje. Tu metodu, o které tady budeme mluvit, a tady je celá popsaná, a nebojte se, já jsem to jednou ukazoval ve farním centru svatého Fabiana a Sebastiana v Liboci našim babičkám a dědečkům v tom farním centru. Měli jsme tam PCR na mašinku a to PCR jsme tam udělali během asi 2 hodin. Takže přátelé, dáme to, je to jednoduchý. Tohle to je dvoušrobovice DNA. A to, co vymyslel muž jménem Kerry Mullis, historie říká, že to vymyslel při cestou takovou klikatou silnicí v Kalifornii, málem přitom naboural, když dostal tady ten nápad, ale naštěstí neúplně, přežil to, pak dostal Nobelovu cenu a objevil tuto metodu. To spočívá v tom, že založená na těch několika jednoduchých věcech, které jsem před chvilkou řekl, ještě si je pamatujete. Je to dvoušrobovice DNA, my ji zahřejeme, ta dvoušrobice se rozpadne na ty dvě modré čárky, což jsou ty jednotlivá vlákna, a přidáme tam specifické primery, ty očka, odpovídající sekvenci z koronaviru, který stanovujeme. Ta očka sem nasednou na tu DNA a přidáme tam DNA polymerázu, která neumí nic jiného, než kopírovat tu DNA, ale protože má templát a má tam ten primer, tak takhle pěkně dosyntetizuje zbytek a to jsou ty červené nové řetězce DNA. Za to by ještě Nobelova cena nebyla, ta přijde až teď. Ten nápad spočívá v tom, že to znovu ohřejeme. Teď máme 4 vlákna, které se rozpadnou, zase se rozpadnou, a když to schladíme, tak tam zase nasednou ty primery, DNA polymeráza nasedne, a protože to chudinka neumí jinak, tak polymeruje jako kopírka ty další vlákna, ale pozor, teď už jsou 4. Takže máme tady dohromady 8 vláken nově vzniklých. Co uděláme? Babičky to věděli už, ohřejeme to zase, znovu se rozpadnou ty vlákna, znovu dostaneme ty templáty a když to schladíme, opět nasednou primery, nasedá DNA polymeráza a protože to chudinka neumí nic jiného, tak polymeruje jako kopírka, dělá 16 vláken, pak 32, pak 64, pak 128, pak 256. 30. cyklus máte 1 000 000 kopií z jednoho jediného vlákna a když byste to udělali 60krát, tak hmotnost toho produktu je větší než hmotnost zeměkoule a svět skončí, ale naštěstí k tomu nedojde, protože dřív nám dojdou ty primary a ty nukleotidy. Takže katastrofa nehrozí, ale můžeme vytvořit obrovské množství DNA, proto se tomu říká řetězová reakce, které nakonec dojde k tomu, že z několika málo, teoreticky z jedné jediné molekuly a v našich laboratořích z 10 molekul, to opravdu umíme, dokážeme udělat tolik DNA, že ji pak můžeme detekovat. Čili my poznáme, jestli tam ta DNA nebo RNA byla nebo nebyla. A to je podstata té metody PCR. Tohle to umíme asi tak od 80. let, od roku 83 úplně přesně, a v tomto ústavu kolegové Petra Bartuňka, ale i v dalších ústavech Akademie věd a na vysokých školách máme přístrojové vybavení a technologie a lidi, kteří tohle umí. Takže když jsme někdy koncem února, začátkem března tohle roku zjistili, že právě testování virové RNA, DNA je tak kritický, ten úzký profil, tak já se přiznám, že u mě naivně, nevím jak u ostatních kolegů, ale jsme mysleli, tak jdeme do toho, umíme to, máme přístroje, můžeme to snadno udělat. Tady bych rád dal kredit Petrovi Bartuňkovi, který byl jeden z prvních, ale myslím, že to nezávisle napadlo celou řadu lidí, Šárka Pospíšová v Brně, Marian Hajdu v Olomouci, že prostě musíme dát to, co umíme a jaké máme možnosti tomu stát u dispozici a pustit se do testování. Já jsem si tady dovolil ty hlavní laboratoře, které na tom nejvíce pracovali, dát na tenhle slide a je to v pořadí, aspoň jestli se teda nepletu, jak postupně získávali povolení Státního zdravotního ústavu k tomu, aby mohli testovat. Myslím, že
první byla Šárka Pospíšová, která bude hovořit o svých zkušenostech dneska odpoledne ve fakultní nemocnici v Brně na CEJTECu Masarykovy univerzity. Skoro současně to byla vynikající práce docenta Mariana Hajtucha, který bude mluvit za chvilku, z Ústavu molekulární a translační medicíny při Lékařské fakultě Univerzity Palackého, dneska Katrin, při Palackého univerzity, kolegové z Budějovic, Jula Lukeš a jeho spolupracovníci, kolegové na Biocevu, kousek tady odsud ve Vesci, což je společné centrum Akademie věd a Univerzity Karlovy, tam to byla Ruth Tachezi, která tu práci koordinovala. Tady v tomto skvělém ústavu doktor Petr Bartuněk z infrastruktury Open Screen se do toho nejenom pustil, ale se svojí skvělou spolupracovnicí Šárou Šimkovou dávali dohromady informační systém pro všechny ty laboratoře, abychom se mohli vyměňovat zkušenosti a stěžovat si na problémy a hledat jejich řešení. Rád bych mu za to poděkoval. Přírodovědecká fakulta Jihočeské univerzity, mikrobiologický ústav Akademie věd v Třeboni, na našem ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, kolega Šácha a jeho spolupracovníci, první lékařská fakulta v Praze a celá řada dalších laboratoří, které se mi buď sem nevešly, nebo testovali poněkud méně vzorků. Dohromady to bylo přes 250 kvalifikovaných odborníků, kteří velmi často ve třech směnách pracovali. Opravdu během několika dní nebo maximálně týdnů připravili z laboratoří základního výzkumu diagnostické jednotky, které byly schopny v prostředí infekční laboratoře s P3 laborkou si v plném nasazení pracovat. Zpracovali jsme několik desítek tisíc vzorků, obtížně se to úplně přesně počítá, a mohli jsme zpracovat mnohem více. Já to považuji za senzační úspěch a já nevím, jak vy, ale já o tom budu vyprávět dětem, že jsem byl u toho a zažil jsem to. Přiznám se, že jsme byli naivní a velmi brzo jsme narazili na realitu, protože se ukázalo, že spousta věcí není. Nebyly roušky ochranné pomůcky, nebyly odběrové nádobky, nebyly ty štětičky protivní, co strkáte do toho nosu, tak ty nebyly, nebo se ukázalo, že ty, co byly, dovezly se z Číny, tak některé z nich jsou rektální, teda jak jsem byl poučen. Což není úplně ideální, přátelé. Na začátku jsme zjistili, že neexistuje elektronizace žádanek registrace a zpracování oběhu těch vzorků. A Marián Hajdůk za chvilku se bude určitě mluvit o vynikající práci svého týmu, který opravdu na tomhle problému skvěle zapracoval a ve spolupráci s našimi vojáky ho, myslím, vyřešil. Ale hlavně nebyly reagencie, nebyly kity, nebyly primy, nebyly nukleotidy. To, co jsem všechno tady vyprávěl, za normálních okolností řešíte tak, že si koupíte kit z Tchajvanu nebo z Číny nebo z Koreje, přijde vám FedExem do druhého dne, dáváte celé kity nebo laboranti dávají celé kity do přístrojů a nestarají se příliš o tom, co se tam děje, všechno je to automatizované a velmi jednoduché, ale najednou ty věci nejsou. A na našem ústavu jsme se rozhodli tady ten úzký profil, to jedno z těch úzkých hrdel vyřešit, a to je to situace té izolace virové RNA, toho prvního úzkého hrdla, kdy nebyly chemikálie, nebyly kity a ty přístroje, které jsme tady měli a mohli jsme s nimi pracovat, tak najednou stály na prázdno, protože jsme neměli příslušné chemikálie. Můj spolupracovník Pavel Šácha se svými kolegy za použití magnetických kuliček, které jsme získali z další národní infrastruktury, z regionálního centra nových technologií, materiálů a technologií v Olomouci od profesora Radka Zbořila, jsme získali jejich magnetické kuličky a velmi jednoduše ty magnetické kuličky specificky na sebe navážou tu DNA, to je ta dvoušroubovice, v tomhle případě ty už DNA přepsané, nebo RNA to může být, ta RNA nasedá na ty kuličky, my můžeme smít všechno ostatní, co nepotřebujeme, na kuličkách zůstává jenom ta nukleová kyselina a po odmítí, můžeme jí specificky odmít tu nukleovou kyselinu a pak může začít ta PCR reakce, kterou teď už tak detailně znáte a kterou byste jistě zvládli sami udělat. Tohle to vypadá jako strašně jednoduše, taky to je jednoduché, ale ta metoda se musí vypracovat tak, aby nejenom šla na UOHB, ale aby ji mohli udělat kdekoliv v Třeboni a v Lise nad Labem a aby vyšla ne jednou, ale tisíckrát, milionkrát za sebou naprosto dokonale bez chyby. To se povedlo.
Povedlo se to nejen nám, ale modifikace té metody také vyvinul Marian Hajduk se svým týmem v Olomouci, vyvinuli ji také kolegové na CEJTECu a firma Diana Biotech, která je tady ve Vesci kousek, dokonce ani nepracovala s těmi kuličkami z Olomouce a vytvořila si vlastní kuličky. Čili několik lidí nezávisle bylo schopno vypracovat tuhletu metodu do takové míry, že dneska máme testy na izolaci virové RNA, které se komerčně vyrábí prostřednictvím IUCB Tech a nedávno jsme, minulý týden, myslím, IUCB Tech věnoval 10 000 izolačních kitů Ústavu národně zdraví v Ostravě, kde právě došlo k tomu výbuchu splanutí infekce v Karviné. Tady mám kolegyni Blaškovou, kolegyni Šolcovou, o Pavlu Šáchovi jsem mluvil, Robin Krištufek byl další důležitá osoba. Tolik testování. Já si myslím, už tady řekli moji předřečníci, abych já jenom rád zopakoval, že jsme dokázali, že to dokážeme a pro mě to je mimořádný zážitek toho, jak rychle, efektivně a účinně dokážeme mobilizovat technické možnosti, které máme v České vědě k dispozici. Ale přesto poslední dvě minuty bych rád řekl, že to není jenom testování. A tady bych rád uklidnil Petra Dvořáka. Já myslím, že ty publikace začnou nabíhat a už nabíhají. Na řadě pracovišť, já tady mám jenom několik příkladů, ale vím o vynikajícím výzkumu na UTMT v Olomouci u Mariana Hajducha. Polovina u OCHABu jede na velmi zajímavých projektech týkající se virových proteinů a jejich inhibici. Vím, že na parazitologickém ústavu už jsou publikovány, on se připravují extrémně zajímavé věci na Masarykově univerzitě, na lékařských fakultách naší univerzity. Je to jednak vývoj alternativních metod testování. To PCR, jak jsem vám popisoval, funguje výborně, ale kdyby šlo dělat ze slin, tak by to bylo mnohem jednodušší a existuje metoda, která se teď vylepšuje, protože ještě pořád není dost citlivá, která by tu identifikaci udělala ne za těch 6 hodin, jak z pravidla máme výsledky PCR, ale do půl hodiny, metoda LAMP. Na našem ústavu v spolupráci s Biotechnologickým ústavem Akademie věd jsme připravili úplně všechny proteiny z koronaviru v rekombinantní formě a teď můžeme testovat protilátky a celá řada laboratoří, nejenom u nás, ale na jiných ústavech, vytváří účinné inhibitory virové replikace. A jsou tady u nás pracovníci, kteří dělají na parazitologickém ústavu Akademie věd a jinde ve spolupráci na velmi zajímavém pokročeném vývoji vakcíny. Ovšem v mezinárodní spolupráci, protože tohle jinak dělat nejde. Příklad toho, jak se to může povést, je, že ten hlavní enzym, který dělá replikaci virové RNA u koronaviru, se jmenuje RNA, dependentní RNA polymeráza. Tady na první pohled uvidíte určitě krásně, jsem teď vypnul, jo. Vidíte vazebnou dutinu, kam se váže substrát, právě ta RNA, která je podkladem pro syntézu teda další molekuly RNA. A když tam navážete nějakou jinou molekulu, která vypadá jako nukleotid, ale na první pohled vidíte, že má některé strukturní charakteristiky, které zabrání tomu, aby ten řetězec mohl dál růst, tak se ta polymerace zastaví a máte lék proti RNA viru a proti covidu. Tohle se už párkrát povedlo. Asi nejlépe se to povedlo jednomu absolventovi VŠHT a studentu Antonína Holého a našemu spolupracovníkovi na UOHB, který z nějakého nejasného důvodu se rozhodl pokračovat ve své kariéře v Kalifornii, kde se nyní stal viceprezidentem firmy Gilead. A to, co tady vidíte, je přípravek Remdesivir, který je v tuhle chvíli jeden ze dvou schválených preparátů, které jsou zatím schváleny pro takzvanou emergency use a používají se teď na veliko v Ázii a ve Spojených státech a už i v Evropě. Máme ho i tady u nás v České republice pro zvládání příznaků koronaviru. Je to inhibitor té důležité polymerázy z viru koronaviru, který zpomaluje virovou replikaci, zkracuje dobu pobytu pacientů v nemocnicích a dá se doufat, že bude zachraňovat lidské životy. Takže může se to povést, když to uděláme dobře. Kolegové, tady to je jeden zase pro Petra Dvořáka, jeden příklad nedávné práce kolegů z našeho ústavu, kteří vyřešili strukturu jednoho proteinu z koronaviru, je to Evžen Bouža a Radim Nenska a to je zase další to, čemu říkáme cíl terapeutického zásahu, čili enzym, který se zablokuje, tak ten virus nebude schopný replikovat. Teď ta práce byla přijata do Nature Communication, Petře, takže dobrý, máme zářez. Končím.
Podtitul mé přednášky je, co jsme se naučili. A já bych řekl, že jsme se naučili několik důležitých věcí. Řada už pánů ministrů a Petr Dvořák mluvili o tom, že díky té infrastruktuře, která existuje, dokážeme zmobilizovat kapacity vědy a výzkumu. Ukázalo se to, co už víme, ale je vždycky radost to vidět znova, že naši lidé dokážou improvizovat a v případě krizi dokážou velmi rychle zafunkovat. To, co mě přišlo fascinující, je, že v krizi padají bariéry. Padly bariéry mezi, které teda v zásadě nejsou, ale ty malé bariéry mezi akademií věd a vysokými školami vůbec jako neexistovaly a úplně zmizely, ale co je možná ještě důležitější, padly bariéry mezi průmyslem a vědou. Já myslím, že Vojta Petráček, už nebude mluvit odpoledne, má krásný příklad ze své praxe u nás, mezi vývojem těch reagencí a jejich průmyslovou výrobou to trvalo 3 týdny, což je naprosto nemyslitelné za normální okolností a bych velmi rád, abychom tuhle si ponechali. Máme skvělé věci a studenty, kteří jsou schopni mimořádného nasazení a dobrovolné, bezplatné, riskantní práce pro dobrou věc, to je taky strašně důležité. Věc, o které se tady nemluvilo, já bych ji rád zdůraznil, jako svobodník absolvent, který ve vojenském útvoru v Prachaticích to nikdy nedotáhl nad jednu frčku. Armáda České republiky je profesionální sbor, plný kvalifikovaných, nadšených a skvělých lidí a jsme hrozně rádi, že je máme a zase investice do té armády se ukazují jako velmi, velmi užitečné. Dokážeme skoro všechno. Já bych na závěr poděkoval, to je zbylo nás 5000 díky šlechetným dárcům. Byli tady soukromí sponzoři, kteří hodně pomohli na začátku v době, kdy jsme se nemohli hnout. IUCB tak věnoval 5 milionů korun na testování v tomto ústavu a v Bílcevu. Nadace Experiencia manželů Dvořákových, což jsou bývalí spolupracovníci Antonína Holého, věnovala 1 milion korun na podporu vývoje, jak pro centrum docenta Hajducha, tak pro IDEA při CERGEI. Štěpán Jurajda bude mluvit o jejich práci dneska odpoledne. A potom je celá řada drobných dárců. Firma Volvo nám zapůjčila 5 vozů pro rozvážení vzorků, ale takových pomocníků bylo mnohem víc. Kde kdo dělal roušky, pomáhali nám, nosili nám pizzu, pekli nám buchty a pomáhali, jak mohli. Já bych řekl, že ta atmosféra hodně připomínala podzim 89 a jsem za to všem velmi vděčný. A tohle je obrázek z Biocevu, ale takových obrázků bych mohl promítnout asi 10 z nejrůznějších ústavů. Tohle to byla taková ta rozlučková party v Biocevu a to jsou lidé, kteří se v Biocevu aktivně osobně účastnili testování proti covidu. Vidíte mladé, veselé, optimistické tváře, brilantní mozky a šikovné ruce. A to je budoucnost nejenom naší vědy, ale naší země. Děkuji za pozornost.